Taky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase Ptej se Louny, už po dlouhé době zase. Nevím, kdy jsem dělala teďka poslední, možná to bylo už dlouho, takže nevím. Takže mám tady nějaké otázky na Asku, co jste mi napsali. Některé jsou teda i starší, co se mi tam třeba nakupilo, nebo tak, protože já na Ask teďka vůbec nechodím a vždycky si to schovám třeba takhle zrovna do videa. Mám to jenom vlastně kvůli videu vždycky, že odpovím na nějaké ty otázky, co tam mám. Takže, já jsem u těch starších asi. Ale prosím, chtěla bych se zeptat, čím si mícháš barvy od Subrýny? Jestli k tomu kupuješ nějaký oxidant, případně jaký? Tady k těm barvám od Subrýny, tady těm kadeřnickým patří, musí se to smíchat jedna ku jedný s peroxidem. Já používám 3%, aby to prostě líp chytlo, pokud máte tmavší. Pokud chcete světlejší, použijte více procentní peroxid. Používala jsem i 6% a nechytlo to tak hezky právě, takže s tím 3% je to takový akorát. Kolik měříš? Měřím 162 cm, takže jsem takový malý pivo, trošku. Kde přesně a jak jsi se seznámila s Tomem? Autoškola je široký pojem. Třeba u zkoušek nebo během míst s učitelem nebo tak, kdo na koho promluvil první, nebo jak to bylo. No, vždycky jsme se vydávali tak jako v té učebně a my jsme se sebe jako nějak moc úplně nevšímali, nebo jako já jsem vždycky jako koukla a říkám, by se ten hezký, jo, že teď se mi líbí. A pak jsme se vlastně bavili až u závěreček. Jo, jednou mě Tom vezl někam, protože měl zrovna jízdy, tak mě hodil někam na autobus nebo kam. A potom jsme se viděli až vlastně u závěreček, kde jsme spolu vlastně třikrát jsme spolu dělali závěrečky, takže jsme se vždycky bavili a já jsem měla strašnou radost, když jsem ho viděla vlastně, jak jsme to poprvé neudělali, já jsem nevěděla, že to neudělala, já jsem myslela, že jenom třeba já, nebo to, ale když jsem tam vyšla prostě na ty druhý závěrečky a viděla ho tam, tak se nám úplně rozzářili oči, jak jsme si hned začali povídat, jsme byli rádi, že tam aspoň máme někoho, koho známe. A na těch třetích jsme vlastně byli taky spolu. No a pak už byly ty čtvrtý a to už mě šel jenom doprovodit Tom, protože on už je udělal na potřetí a já až na počtvrtý, takže mě doprovodil na ně. No a ten den jsme se dali vlastně dohromady. Můj tak dal popřinesl růži a čokoládu, protože jsem to teda udělala, tak jsme šli jako na procházku. Jo, bylo to hezký. No, end of story. Ahoj, jaký máš data disky k The Sims 3? Mám všechny. Všechny. I dodatky, takový ty kolekce. Myslím, že mám všechny. Cvičila jsi někdy pravidelně, jedla nebo hodně zdravě? Jinak cvičíš teď? Kdybyste viděli, co já jim. Jako třeba dvakrát týdně mám hranolky. Teď si asi dám, mám na ně chuť. Takže dvakrát týdně mám hranolky, pak do toho jím třeba i po večeru brambůrky, jím až pozdě večer, takže já jim absolutně nezdravě, jako můj jídelníček nevidí nic zdravýho. Nějak se s tím jako nesnažím dělat něco, jako s tím měnit, no, já nevím, no, já se k tomu totiž nikdy nedokopu. Mě chutnají ty nezdravý věci, já taky je prostě jím a neodepřu si je. A necvičím ani, takže, no. Já bych se stydět, ale no, já jsem na tohle lína, mě tohle nikdy prostě nebralo, no. A jak dlouho chodíte s Tomem? Jsme spolu 2 roky? Budete se natáčet videa, kdy vaříš, pečeš? Já teďka nemám prostor, kdy prostě natáčet, jelikož chodím teďka do práce, končím ve 4. Naši jsou už taky doma a jsou většinou v kuchyni nebo v obýváku, který je hned vedle, takže nemám možnost točit, nemám čas kdy točit, ale až se přestěhujeme, tak možná bych zase mohla udělat nějakou pečící sérii nebo něco takového třeba. Mohlo být zajímavý a těším se na to, budu mít svou kuchyň, takže by to bylo zase trošku o něčem jiným. Sleduješ The Walking Dead? Ano, sleduju a hrozně mě to baví. To je takovej netrapnej seriál o zombících, no. Ti všude, když vidí nějaké zombíka, je to hrozně trapný, nevím. Tady mi přijde, jak jako má to děj, je to všechno prostě takový dobrý. Jakože to vypadá až tak jako realisticky. No. Jo?
Líčíš se i do práce tak extravagantní, modré stíny a tedy, nebo jen v barvách? No, tak většinou mám něco takovýhle v hnědých tónech, jako modrý, jaký ty šílenosti, asi na vždycky mám takový ty zemitý odstíny líčení, nic úplně výrazného, nebo výrazného, výraznějšího třeba, ale právě v těch takových těch přirozených barvách. Ty máš originální Sims nebo stažené, jestli ano, tak kde jsi je stáhla? Tohle je hrozně častá otázka. Nemám originální Sims, mám stažený, teda já se pěl. já všechno stahuju přes torrenty, mně to přijde nejpohodlnější, nejrychlejší a máte možnosti prostě, kde to všechno sehnat. Jak na tebe působí podzim? Jaké v tobě vyvolává pocity? Máš nějakou tradici, kterou vždy děláš jen na podzim? Já nevím, já se vždycky podzim strašně nesnášela. Jak se začalo stmívat, nebo takhle to počasí venku. Vždycky jsem to nesnášela, ale letos, já nevím proč, letos se mi ten podzim strašně líbí, mám dobrou náladu, normálně se mi líbí víc, jako, že tma, nevím, je to takový útulný, pořád si zapaluju svíčky, piju pečený čaj, to úplně miluju. Dám si kafičko k seriálu nebo tak, takže letošní podzim se mi fakt hrozně líbí a už jsem si tak nějak se navnadila, že prostě zasvětla jsem v práci a ve tmě už jsem doma, takže já vždycky přijdu a hned je tma. Tam je půl pátý a je tma. No, takže teďka se zvykla prostě žít ve tmě, nějaká bačice. Tak, další otázka. Ahoj, natočíš zase nějaký nechtové video. Mohla bych něco udělat na Vánoce, že jo? Něco takového vánočnějšího, takže popřemýšlím. Kdo tě naučil stříhat a upravovat videa? Tak nějak jsem takový samouk, že jsem zkoušela, až jsem se konečně propracovala někam, jako úplně základní věci. To, co potřebuju, prostě se stříhat, dát tam fotku, dát tam zvuk. Jakože jako efekty, to fakt jako neumím, na to jsem levá, takže to základní umím sama. Ahoj, můžu se zeptat, jak to máte s Tomem s financemi, kdo co platí, když někam jdete, jestli si střídáte nebo tak a jak to budete mít s placením nájmu inkasa v budoucnu. Tak my většinou my to máme tak, že prostě platíme vždycky na půl, někdy pak třeba jenom mě pozve Tom, jednou zase platím já, takže se tak jako buď střídáme, nebo to máme na půl a nájem taky budeme platit na půl i teďka věci, co kupujeme, tak všechno na půl. No to tak vyhovuje. Šla by si na vysokou, nebo už chceš zůstat v práci? Na školu už absolutně vůbec neuvažuju, jako každopádně chci zůstat v práci a škola šla hodně daleko vedle, takže v práci jsem se teďka zvykla, tak je to dobrý. Mám tu poslední dvě otázky, ty jsou teda z Facebooku. Chtěla bys mít děti a kdyby jsi měla děti, jak by se jmenovaly? Děti určitě, já už teďka jak všude sleduju ty maminky, nebo taky nastávající maminky, jak točí taky těhotenský vlogy a mě to hrozně baví a já se na to strašně jednou těším. Taky bych to pak chtěla třeba točit nebo tak. Já se na to strašně těším, ale prostě až se s tomu nějak zajistíme, budeme mít kde bydlet, budeme mít prostě nějaký finanční možnosti, takže za pár let určitě už jo. A jak by se teda jmenovali, mně se hrozně líbí jméno Adelka Ondra. Nevím proč, je to takový obyčejný jméno, jo, jsou takový často dávaný, ale mně se prostě líbí. A v jakém bydlíš okrese? A bydlím okres Třebíč, takže taky trochu široký pojem, ale víc nebo vám neřeknu. Takže tohle je teda celý video, taky otázky zase po dlouhé době. Doufám, že jste se zase něco zajímavého o mě třeba dozvěděli, nevím. Tak ty pracovní telefony. Takže já se s vámi teďka loučím, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!